Matrix na počátku tisíciletí pobláznil celý svět a všechny nás donutil aspoň se na chvíli zamyslet nad tím, zdali nežijeme ve virtuální realitě. Dnes po 25 letech od uvedení, po 4 celovečerních filmech, skvělé animované antologii a mnoha dalších dílech inspirovaných tímto kultem se zdá, že popularita Matrixu není i přes neúspěch posledního filmu na ústupu. Dokonce se chystá nový snímek v režii Drew Goddarda. Proto vás rádi vezmeme na cestu králičí norou, abychom zjistili, jak hluboko vede a ukázali vám třeba zákoutí tohoto fenoménu, jak ho ještě neznáte. Jsme Nerdopolis a dnes vám představíme 50 zajímavostí ze světa Matrixu. Jste připraveni vzít červenou pilulku a uzřít pravdu? Po masivním celosvětovém úspěchu prvního Matrixu hlavouni ze studia Warner Bros. Nabídli v té době ještě bratrům Wachowským dvě možnosti. Buď natočí pokračování Matrixu, nebo budou moci restartovat filmovou sérii Batman, která po filmu Batman a Robin z roku 1997 neměla příliš dobrou pověst. Jelikož pro ně byl Matrix srdeční záležitostí a vysněným projektem, rozhodli se pokračovat v něm a Batmana se chopil až po několika letech Christopher Nolan, který podle nás stvořil jednu z nejlepších filmových trilogií vůbec. Přestože Will Smith, jak víme díky Mužům v černém, vypadá dobře v obleku a v tmavých brýlích a na předávání Oscaru v roce 2022 ukázal, že mu nedělá problém někoho dobře proplesknout, roli Nea v Matrixu, kde se to mydlí hlava nehlava, odmítl. Herce první nástin filmu od bratrů Wachowských moc nenadchnul, nejspíš proto, že se film měl primárně soustředit na akci, práci s kamerou a speciální efekty, místo aby kladl důraz na herecké schopnosti zúčastněných. O hlavní dějové linii se toho Will Smith také moc nedozvěděl, což jen přidalo tomu, aby dal od projektu ruce pryč. Později Will řekl, že svého rozhodnutí nelituje, že by stejně roli Nea pokazil. A víte, v jakém filmu se objevil místo toho? V kasovním propadáku Wild Wild West, po kterém dnes téměř neštěkne ani pes. Keanu Reeves si díky trilogii Matrix přišel údajně na 250 milionů. A to je částka, kterou mohl získat Will Smith. Za předpokladu, že by na place někoho neprofackoval a neskončilo tak natáčení. A samozřejmě za předpokladu, že by Matrix s ním slavil stejný úspěch jako s Keanu Reevesem. Keanu Reeves nebyl ani po Willu Smithovi další volbou do role Nea. Mezi dalšími herci, kteří roli mohli získat, se třeba objevil Nicolas Cage, Leonardo DiCaprio, David Duchovny nebo Johnny Depp, kterého si velmi přáli bratři Wachowští. Sourozenci Wachowští dokonce uvažovali, že z Nea udělají ženu a roli nabídli Sandře Bullock. Slavná herečka ale neměla pocit, že by se do role hodila a odmítla. Pak se konečně k roli dostal Sandřin herecký parťák z filmu Nebezpečná rychlost Keanu Reeves, který tak znovu nastartoval svoji v té době uvadající kariéru a stal se tak díky ní miláčkem publika. Jednou z hereček, která se ucházela o roli Trinity, byla i manželka Willa Smithe Jada Pinkett Smith. Přestože se s Keanu Reevesem později stali přáteli, během zkoušek se ukázalo, že mezi nimi není potřebná chemie. Naštěstí nemusela smutnit věčně, protože si posléze v pokračováních Matrixu zahrála Niobe. Carrie Ann Moss, která roli Trinity získala, si během natáčení prvního dílu vymkla kotník. Přestože při natáčení náročných akčních scén musela trpět jako zvíře, své zranění držela v tajnosti, protože se bála, že by ji přeobsadili. Choreograf bojových scén, legendární Yuen Woo-ping, zpočátku na Matrixu nechtěl pracovat. Proto, aby bratry Wachowské odradil, požádal prý o skutečně přemrštěný honorář. Jeho plán nevyšel, protože režiséři o něj stáli tak moc, že souhlasili. Proto Yuen dodal, že práci přijme pouze v případě, že by měl choreografii soubojů zcela pod svojí kontrolou a že chce herce, než začne natáčení, trénovat alespoň po dobu 4 měsíců. I tady mu bratři vyhověli a tak kapituloval a nabídku přijal. Zbytek je historie. Matrix a třeba také práce na choreografii bojových scén ve filmu Tygr a drak udělali z Yuena Woo-pinga odborníka, kterého začali hojně vyhledávat hollywoodští producenti a tvůrci. Yuen poté pracoval také na pokračováních Matrixu nebo třeba Kill Billovi od Quentina Tarantina.
Těsně před zahájením natáčení prvního dílu Matrixu podstoupil Keanu Reeves operaci zad, protože kvůli problémům s páteří u něj začalo docházet k paralýze nohou. Po operaci pak musel Keanu strávit zmíněné 4 měsíce tréninkem na bojové scény, během kterého zjistil, že v jeho stavu pro něj není všelijaké kopání zrovna jednoduchá záležitost. Kvůli tomu pak Neo v Matrixu především bojuje pěstmi a ke kopům se uchyluje zřídka. Keanu Reeves během natáčení Matrixu procházel mnoha zkouškami, které prověřily jeho oddanost k projektu. Například ve scéně, kdy Morpheus řekne Neovi, aby vyšel z okna a mohl tak uniknout agentům, se Keanu obešel bez kaskadéra a opravdu se procházel na okenní římse ve 34. patře. Pro scénu, kdy Neo poprvé opustí Matrix a probudí se v kapsli naplněné tekutinou mezi mnoha dalšími takovými kapslemi se zapojenými lidmi, si Keanu oholil celé tělo a zhubil 15 kg. Když Morpheus Neovi v Matrixu vysvětlí, že roboti zotročili lidi a udělali z nich baterky, budoucí vyvolený se v návalu nových znepokojivých informací na palubě lodi Nabukadnezar pozvrací. Údajně se jednalo o skutečné zvratky, protože Keanu Reeves předtím snědl kuřecí koláč, který mu neudělal moc dobře. Určitě jste si všimli, že každá loď, nebo vznášedlo chcete-li, má ve filmové sérii Matrix svoje unikátní jméno. Morfeova loď Nabukadnezar byla pojmenována po králi babylonské říše, který byl považován za nejmocnějšího panovníka dynastie Páší. Loď Ikaros získala jméno po synovi Daidala, který se utopil v moři poté, co mu slunce rozpustilo vosk na křídlech. Mezi další lodě pak patřil například Prometheus, Ganesha, Mjolnir, Logos nebo Avatar. Jak už jsme řekli, jedna z lodí se skutečně jmenovala Mjolnir, stejně jako kladivo severského boha Thora. Protože se toto slovo ale špatně vyslovovalo, nikdo mu ve filmové sérii Matrix neřekl jinak než kladivo. Podobně jako se Mjolnir vrací ke svému pánovi Thorovi z Hromy a blesky, tak se v Matrix Revolutions i toto stejnojmenné vznášedlo vrátilo po odpálení EMP bomby z Hromy a blesky do Sionu. Postava Switch, kterou hraje Belinda McClory, vypadá androgyně, což znamená, že má ženské a mužské rysy a není na první pohled jasné, jakého je pohlaví. V původním návrhu měla být Switch v reálném světě mužem a naopak v Matrixu ženou. Jméno Neo znamená nový a také je to anagram pro slovo one, tedy vyvolený. Podle statistik z roku 2016 jsme včera mohli najít 13 nositelů tohoto jména. Trinity znamená trojice a odkazuje na nejsvětější trojici, tedy Otce, Syna a Ducha Svatého. Morpheus v řečtině znamená ten, co se hýbe, mění tvar a také je řeckým bohem snění a snů. A jak víme, je to právě Morpheus, který Nea probudí z Matrixu. Přestože v řecké mytologii byl Morpheus bohem snů, sourozenci Wachowští ho ve skutečnosti pojmenovali po Morpheovi z komiksové série Neila Gaimana Sandman. Laurence Fishburna, představitele Morphea, pak požádali, aby své stvárnění odvodil právě od této postavy. Všechny scény odehrávající se v Matrixu mají zelený odstín a modrá barva v něm vůbec neexistuje. Naopak scény ve skutečném světě mají modrý nádech a nevyskytuje se zde žádná zelená, kromě zeleného kódu na obrazovkách počítačů. Scény ve cvičných simulacích, které nejsou Matrixem ani skutečným světem, mají žlutý odstín. Jedním z nejznámějších obrázků z Matrixu je právě zelený kód, který běží svisle po obrazovce. Vizuální podobu běžícího kódu navrhl produkční designer Simon Whiteley, který založil na dešti stékajícím po okenní tabuli. Kód se skládá z obrácených písmen, číslic a japonských znaků katakana, které Whiteley skopíroval z kuchařky. Přestože město, ve kterém se hlavní hrdinové nachází v Matrixu ve stejnojmenném filmu, má být Chicago, rozsáhlé panoramatické záběry města se natáčely v Sydney.
Bratři Wachowští při prvním odhadu rozpočtu došli ke 180 milionům dolarů, které by potřebovali na natáčení v Hollywoodu a v USA, což se filmovému studiu Warner Bros. Moc nelíbilo, proto stanovilo rozpočet na pouhých 60 milionů dolarů. Bratři Wachowští se kvůli tomu rozhodli přesunout natáčení do Sydney, čímž rozpočet snížili na 63 milionů dolarů. Přesto všechny názvy ulic, které ve filmu uvidíte, skutečně existují v Chicagu, ve kterém Wachowští vyrostli. Noční klub, ve kterém se Neo setká s Trinity v první části Matrixu, je ve skutečnosti klubem v Sydney, který se jmenuje The Hellfire Club. Sourozenci Wachowští požádali obvyklé návštěvníky klubu, aby přišli ve svém normálním oblečení a chovali se jako vždycky. Díky tomu tak vidíme, jak vypadá běžná noc v klubu v Sydney. Japonské animované filmy a komiksy, běžně známé jako anime a manga, byly především co se týkalo vizuálního stylu velkou studnicí inspirace pro bratry Wachowské. Sourozenci čerpali například z Akiry, Ninja Scroll nebo Megazone 23. Největší vliv na ně ale měla manga a anime Ghost in the Shell, jehož příběh se odehrává v roce 2029, kde mohou postavy vstoupit do virtuálního prostoru známého jako síť. I proto, pokud jste fanoušky tohoto díla, vám některé scény, například uchopení hlavy, krku hlavního hrdiny robotem nebo rozstřílení zdí a sloupu v místnosti kulkama, mohou připadat povědomé. Když začali sourozenci Wachowští prezentovat svůj scénář filmovým studiím, narazili na zásadní problém, že mu vůbec nikdo nerozumí. Napsali tedy 14 návrhů scénáře, díky čemuž byl příběh jasnější, ale studia měla stále problém představit si, jak bude film vypadat na plátně. Nakonec se spojili se 3 komiksovými kreslíři a společně vytvořili 600stránkový komiks, který v podstatě fungoval jako scénář pro Matrix. Díky němu pak konečně ve studiích pochopili, o čem to celou dobu mluví, a od Warner Bros. Dostali zelenou na natáčení. Keanu Reeves proslul kromě svého působení v Matrixu a dalších hitech také svou štědrostí. Za první Matrix si Keanu vydělal 10 milionů dolarů fixního platu plus procenta ze zisku filmu, díky čemuž dohromady získal 35 milionů dolarů. 70% z této částky pak Keanu věnoval na výzkum leukémie, protože jí trpěla v té době jeho sestra. Během celého natáčení pak Keanu rozdal ostatním členům týmu údajně až kolem 75 milionů dolarů. Například svým kaskadérům koupil motorky. Legendární je i historka, kdy se herec dozvěděl, že jeden z kulisáků pracujících na Matrixu má problémy s dluhy a proto, aby mu je pomohl vyřešit, mu daroval vánoční bonus 20 000 dolarů. Sám Keanu pak řekl, že peníze jsou to poslední, na co myslí, že z toho, co vydělal, by mohl žít po staletí a tak to raději dá ostatním. Lawrence Fishburne byl jedním z mála lidí, který pochopil scénář při prvním čtení. Russell Crowe, který měl možnost si Morfea také zahrát, se prý nedostal dál než ke stránce 42. Pro vznik slavného zpomalovacího efektu, který získal jméno Bullet Time, museli kamery zachytit 12 000 snímků za sekundu. Standardní frekvence je 24 snímků za sekundu. V době 3 let po premiéře filmu byla scéna, ve které se Neo vyhýbá kulce, parodována ve více než 20 filmech. Přestože výraz Bullet Time proslul až díky Matrixu, supervizor vizuálních efektů nikdy netvrdil, že jej pro film vynalezl. V roce 1985 se jeho raná verze objevila ve videoklipu rockové skupiny Accept. Francouzský režisér Michel Gondry, stojící třeba za filmem Věčný svět nebo Skvrněné mysli, jej použil také v televizní reklamě na Smirnoff v roce 1996. A můžete jej najít také ve filmech Ztracení ve vesmíru nebo Wing Commander. Během propagace filmu Matrix se ve všech upoutávkách a propagačních materiálech objevovala otázka, co je to Matrix, která měla vyvolat zájem a zvědavost. Matrix byl vydán v relativně raných dobách internetu a byl tak jedním z prvních, který využil digitálního marketingu. Byla spuštěna webová stránka whatisthematrix.com, kde jste mohli najít záhadné stopy, co to vlastně je.
Webové stránky měly obrovský úspěch a ukázali tak ostatním, jaký marketingový přínos pro filmový průmysl může mít internet. Matrix se stal v podstatě hned po premiéře okamžitou klasikou. Například Quentin Tarantino jej nazval ohromujícím zážitkem a později jej zařadil mezi 20 nejlepších filmů, které vznikly v letech 1992 až 2009. Kim Garrett, kostymérka, která má největší zásluhu na vytvoření elegantního oblečení ve filmu Matrix, které bylo jednu dobu extrémně v módě, řekla v jednom rozhovoru, že přestože oblečení vypadalo draze, bylo vyrobeno velmi levně, protože měla velmi omezený rozpočet. Například kožená kombinéza, kterou nosila Trinity, byla vyrobena z levného pružného vinilu a Neoův plášť z levné syntetické látky, která byla potištěna tak, aby vypadala jako vlna. Módní a elegantní sluneční brýle byly vyrobeny na zakázku speciálně pro každý film a každou postavu. Navrhl je Richard Walker z Blind Design Project. První Matrix měl rozpočet $63 milionů a celosvětově vydělal $463,5 milionu. Matrix Reloaded s trojnásobným rozpočtem $150 milionů vydělal celosvětově $739,4 milionu. Třetí díl Matrix Revolutions při stejném rozpočtu jako druhý díl vydělal $427,3 milionu. A čtvrtý díl Matrix Resurrections s největším rozpočtem $190 milionů vydělal pouhých $157,3 milionu. První Matrix získal 4 nominace na Oscary, všechny v technických kategoriích. Film se ucházel o vítězství v kategoriích nejlepší filmový střih, nejlepší mix zvuku, nejlepší střih zvuku a nejlepší vizuální efekty. Ve všech 4 kategoriích k radosti svých tvůrců i vyhrál. Matrix z roku 1999 nebyl prvním dílem tohoto názvu, ve kterém Carrie Ann Moss účinkovala. V roce 1993 si zahrála ve 13dílném kanadském dobrodružném fantasy seriálu, který se jmenoval úplně stejně. Matrix Reloaded i Matrix Revolutions vznikaly souběžně a dokonce byly ve stejném roce uvedeny i v kině, což nebývá tak běžné. Původní plán dokonce počítal s uvedením filmu Matrix Reloaded a Matrix Revolutions s odstupem pouhých několika týdnů, nikoli měsíců. Během bitky Neo s klony agenta Smithe ve filmu Matrix Reloaded byly použity dost netradiční zvuky. Například když Neo jeden ze Smithů kopne a on prorazí a porazí skupinu Smithů, byl použit zvuk padajících dominokostek. Nebo na konci souboje, když Neo hodí Smithe za nohu do jeho klonů, byl použit zvuk bowlingové koule, která trefí kuželky. V akční scéně rvačky Neo nakonec bojoval s více než 80 agenty Smithy. Jen několik Smithových klonů, ale ve skutečnosti hrál jeho herecký představitel Hugo Weaving. Proběhly totiž castingové výzvy na muže s podobnými tvary těla a tvůrci Weavingu v obličeji na ně doplnili později díky počítačovým trikům. Automobilka General Motors věnovala pro natáčení filmu Matrix Reloaded 300 aut. Všechna byla během filmu zničena, především kvůli obrovské automobilové honičce na dálnici. Ta se natáčela na uzavřené námořní letecké stanici Alameda a její nasnímání trvalo téměř 3 měsíce, což je déle než natáčecí plán mnoha filmů. Skoro 2,3 km dlouhá tříproudá dálnice vznikla speciálně pro scénu honičky a po dokončení natáčení byla zničena. Gloria Foster, která si zahrála ve filmové sérii Matrix postavu vědmy, zemřela před koncem natáčení druhého dílu na cukrovku. Přestože pro Matrix Reloaded natočila většinu svých scén, pro Matrix Revolutions a hru Enter the Matrix nenatočila žádnou. A proto ji nahradila herečka Mary Ellis. Když Trinity v Matrix Revolutions přijde za vědmou a zmateně se zeptá, kdo je, vědma jí odpoví, že jí velice mrzí, že se to stalo a že tam nemůže sedět taková, jakou si ji pamatují,
protože to nebylo předurčeno. A tím scénář přeobsazení herečky vyřešil. Na lavičce, na které sedí vědma na konci filmu Matrix Revolutions, je kovová cedulka s nápisem na památku Thomase Andersona. Herec Marcus Chong se měl původně v Matrix Reloaded vrátit jako Tank, kterého stvárnil v prvním dílu. Kvůli hádce s Wachowskými a studiem došlo ale ke změně a režiséři nechali postavu zabít mimo plátno. Oficiálně prý studio nabídlo Chongovi $250,000 za obě pokračování, což byl 5násobek platu za první díl, ale on požadoval $1 milion, který mu nechtěli dát. Chong ale společnost žaloval za to, že nedodržela ústní slib ani písemnou smlouvu, kterému účinkování v sequelech zaručovali. Později tvrdil, že se ho Wachowští pokoušeli pomluvit úmyslně nepravdivými prohlášeními, což způsobilo, že mu nikdo nenabídl v Hollywoodu roli. Studio kontrolovalo, že Chong byl zatčen za vyhrožování režisérům po neúspěšném vyjednávání o platu. V roce 2018 Chong zveřejnil na YouTube dokument s názvem The Marcus Chong Story, ve kterém vznesl další obvinění proti studiu, ve kterém například bylo, že mu odepřeli honoráře, donutili ho podepsat falešnou smlouvu a dokonce se ho pokusili umlčet. Pravdou je, že Chong po Matrixu hrál v jediném filmu, a to ve 4. vráně s podtitulem Pekelný kněz. Samsung vyrobil 10 000 mobilních telefonů modelu SPH N270, který se používal ve filmu Matrix Reloaded. Mobily se ihned vyprodaly. Na natáčení obrovské taneční party v Sionu v Matrix Reloaded se dostavilo přes 1000 komparzistů. Mnohé z dešťových kapek během finálního souboje Nea a agenta Smithe v Matrix Revolutions byly ve skutečnosti jednotlivé řádky kódu Matrixu podobné těm, které postavy viděly v reálném světě na počítačových obrazovkách během celé trilogie. Tento jemný vizuální efekt, který tvůrci přidali, aby vytvořili zdání, že se Matrix začíná destabilizovat, byl k rozpoznání především v IMAXech a větších kinech. Lze jej ale vypozorovat i na menších plátnech a obrazovkách, jako pruhovaný déšť, který poskakuje jako statická elektřina během detailních záběrů bojových scén. Premiéra filmu Matrix Revolutions proběhla ve velkých městech po celém světě ve stejný okamžik. Takže napříč různými časovými pásmy to bylo například 5. listopadu 2003 v 6:00 v Los Angeles, v 9:00 v New Yorku, ve 14:00 v Londýně, v 17:00 v Moskvě, ve 23:00 v Tokiu. A v Sydney bylo již 6. listopadu a 1 ráno. Premiéra se takto odehrála ve více než 50 dalších zemích světa. Přestože v samotné filmové sérii Matrix jméno města strojů nezaznělo ani jednou, na základě informací z Animatrixu se město nazývá Zero One a nachází se v Rub al-Chálí, také známé jako Pustá končina, 4. největší písečné poušti na světě v Saudské Arábii. Všichni členové posádky Kladiva v Matrix Revolutions mají jména související se střelnými zbraněmi. AK odkazuje na řadu automatických pušek Kalašnikov, Colt a Moser jsou jména výrobců střelných zbraní a Maggie je zkratka pro Magnum. Přestože Morpheus řekne Neovi v prvním Matrixu, že se píše rok 2199, což ale nemůže říct s jistotou, protože si to nikdo nepamatuje, ve skutečnosti to muselo být ještě o hodně víc. Architekt v Matrix Reloaded řekne, že jednou za nějaký čas dojde k opakování pravidelného cyklu, kdy stroje zcela vyhladí celý Sion, přičemž vyvolený později odpojí 16 žen a 7 mužů z Matrixu, kteří Sion opět obnoví. Každý cyklus by tak ve výsledku trval stovky let, než by se populace Sionu mohla rozšířit na populaci, jakou jsme mohli vidět ve filmech. A rok, ve kterém se odehrává Matrix trilogie, tak musí být mnohem dál v budoucnosti. Po skončení natáčení filmu Matrix Revolutions měli herci a štáb dostat některé z figurín agenta Smithe, aby si s nimi mohli dělat, co uznají za vhodné.
Raději se nebudeme domýšlet, kdo jaké mohl mít plány. Ale bohužel hodiny strávené ve vlhku, způsobeném falešným deštěm a následné vysoušení pod horkými studiovými světly způsobily, že figuríny začaly páchnout a staly se semeništěm bakterií. Podle Lany Wachowské ji pro rozhodnutí přivést Nia a Trinity zpátky na plátno a do Matrixu inspirovala ztráta obou jejich rodičů, kteří zemřeli jenom 5 týdnů od sebe, a také smrt jejího blízkého přítele. Proces psaní byl pak způsob, kterým se vyrovnávala se ztrátou, protože považovala Nia a Trinity za důležité osoby v jejím životě. Naopak pro Lily Wachowskou byla smrt rodičů stopkou proto, aby se do série vrátila. Nechtěla se vyrovnávat se ztrátou tím, že by se vracela k něčemu, co již prožívala dříve ve svém životě. Píseň White Rabbit, která byla použitá v Matrix Resurrections a také v jeho traileru, napsala v roce 1965 Grace Slick, zpěvačka americké rockové skupiny Jefferson Airplane. Kapela Jefferson Airplane se poprvé veřejně objevila v roce 1965 na zahajovacím večeru hudebního klubu s názvem The Matrix. Keanu Reeves, Carrie-Anne Moss, Jada Pinkett Smith, Daniel Bernard, Clayton Watson a Lambert Wilson jsou vyvolenými herci, kteří se vrátili do série i v Matrix Resurrections. Když se novináři ptali, proč ve filmu nebyl Laurence Fishburna, odvětil, že se musí zeptat Lany Wachowské, protože on na to nemá odpověď. Matrix Resurrections je se 148 minutami nejdelším filmem ze série a jako jediný se natáčel digitálně. Předchozí 3 filmy vznikly ve formátu Super 35. A to už jsou pro tentokrát všechny zajímavosti ze světa Matrixu. Jak moc máte tuhle akční sci-fi sérii sourozenců Wachowských rádi? Napište nám do komentářů. A my jako obvykle děkujeme všem podporovatelům na Hero Hero i v YouTube klubu. Za svou podporu mají k dispozici výhody jako extra videa v předstihu nebo možnost rozhodnout o tématu jednoho videa v měsíci. Podpořit nás můžete také nákupem humorného trička z naší nerdské kolekce na www.blackfinstore.cz/nerdopolis. Děkujeme za pozornost, že nás odebíráte, dáváte nám zpětnou vazbu, protože bez vás by to nešlo. Vaši Libovan a Honzík Křepelka. Geek and Proud.